Čau, jestli lidi, moje jméno je Separ, dneska si tam u dalšího videa, v dnešním videu si zahrajeme o Sirise. Dnešní video bude trochu jinčí, v minulým díle jsme viděli ducha. A než jsem na mý světě, jsem tady na jiným, který jsem se teďko vytvořil, vidíte, mám tady strašně moc věcí. Dokonce jsem si musel zmenšit i grafiku na to, aby se mi to nesekalo, protože tady věci jak nasráno. No a co bych teda udělal v dnešní epizodě? Dneska v dnešní epizodě bych se chtěl podívat v noci, když já mám teda, ještě jsem vám to zapomněl říct, já tady mám kreativ mod a mám tady všechny nejlepší zbraně. Takže bych se chtěl kouknout na toho ducha a zkusit to zabít. To bude tak možná prvních 10 minut videa a potom se vrátíme na ten náš kosický svět. A musíme počkat na noc, tady nám slunce zapadá teď akorát, takže volda. Akorát je to nějak pomalý, protože já už tady pomalu hraju hodinu. Mě to trvalo, než jsem tady dělal tu bejsku, že jo. A taky jsem tady už přečkal jeden den a přes tu noc jsem tam nestihnul doběhnout, takže tam půjdeme teďko. Mám tady tu redky takhle. A nastavil jsem tady, že tady bude mimozemštěnu jak nasráno, když máme ten creative mod. A máme tady i hodně věcí. Tady třeba tu spaceshipku, tady gaf a tohle je nejrychlejší vehikl ve hře, jak jsem říkal už. Ty turečky je tady toho fakt nasráno a když jsem zaběhnu, tak tady jsou FPS dropy jak něco. Ale zjistil jsem teda v tomhle creative modu, jak, na co jsou ty disky, ty se hází sem do tohle počítače a tam se to dekryptne a to by nám když tak dalo nějaký blueprint. Já jsem tady dala craftit ještě munici, kterou si teďko vemem a půjdeme na toho dementa. Já se akorát ještě kouknu, jestli nahrávám, jestli je všechno v pohodě. Jo, jedeme. Jednu minutu teďko, skoro dvě už pomalu. Takže doletíme tam k tomu týpkovi a zkusíme se kouknout, jako jestli něco dělá. Teda, jestli tam bude i teďko, nebo jestli to bylo jen tak náhodou. A já si asi mám nejrychlejší to vehikl ve hře. A nebo že bych tam jel gálem. No tak já pojedu pomalejš a pojedeme tím gávem, protože má kulomet a to je takový terén nějak, no prostě. Má i turetu na sobě, ale světla ještě máme, ale ty teďka asi nebudu potřebovat, ale já vám je rozsvítím, abyste viděli, já vidím úplně nádherně. Takže pojedeme tam. A alien je tady jak nasráno, takže kvalitka ještě k tomu do toho. Na nás teď letí čer. Tak. No, jak jsem říkal, teda teď vyzkoušíme, jestli je ta, jestli ten týpek jde zabít, a jestli ne, tak pojedeme na to. Půjdeme na normální svět, jenom to chci vyzkoušet takhle. Akorát jsem si tady mohl nasadit nesmrtelnost, no jsem zapomněl. Za náma běží jeden dement. No, tak to není zas tak velký dement. Já si budu muset vylézt. No, ono to dává taky jenom takový malý damage, ale to je v pohodě. Aspoň, že máme neomezenou munici, ale jo, je mrtvej. Tak jdem dál. Něco dalšího zase, nebo voda. Porazí tady někde byla, na to kašlám. A mohli tady hovat tak nasráno, že jo, jak jsem říkal. Tohle nejde, jen se rychle, ale zase to je rychlejší než běhat, i když mám běhání na max. Jo, takže tady parknem. Si připarkuju blíž, abych tam když tak doběhnul u tohle auta a odjel mu, když to nepůjde. A mám tady, mohli bychom si sem taky dát pár věcí. Asi sem dáme taky tohle na safe. Tady pěkně sejmem a hodíme se mi to.
Habitat, jen tak. No, ono to nějak všechno levituje, ale to je jedno. Akorát ta hudba mě celkem znervozňuje. Tak. Jo, já tam nemůžu, protože to nemám ještě. Akorát tam slyším už další ty mimozemšťany. Takže to sem naházím pěkně rychle. Lag? Pohoda už. Dostavíme. Jinak, když tak, kdybyste někoho z vás má to, já už jsem to říkal, ale možná jste mě přeslechli, tak tohle je Creative Mod. A potom půjdeme na tu naši klasickou planetu. Trvá to trochu dílno, postoj tohle. To je pohoda. Tak, teď sem akorát hodíme jednu věc. Hodíme si ten fabrikátor takhle, to není jedna věc, to co jsem chtěl zrovna, ještě tohle. Jo, sprchu jsem sem hlavně chtěl, no, na to je potřeba barak, takže se neosprchujem, to je jedno, jdeme už. Tak, jde se. Hned už tady na začátek máme dementa, který takhle fluše zelenou tekutinu. Tohle je kvalitní zbraň, co lidi. Tak, ten gav si tady necháme zaparkovaný a jdeme teda. Už je tady. Jdi do prdele. Ty vole, oni jsou tu dva. No tak, zabít nejdou. A dá se jim utíct. Ne, ale zkusíme jim utíct. No jestli za náma pojedou, tak to je jako kvalitka, no. Jdou za náma nebo ne? Ty vole. Když jsem v autě, tak za náma nejdou. Ale když vylezu, tak za náma jdou. To je zajímavý. Už jeden, takže zmizel, jo. No tak... No tak to by bylo to, co jsme chtěli udělat teďko. Teďko bych vám akorát ještě mohl udělat, ukázat takovou věc, o který jsem mluvil, že tam je hodně litia. Ale já k tomu střihnu, no tak ne, tady ještě ten satelit, co my jsme se mohli kouknout, co to vlastně je, jakoby ten satelit. Nic to nedělá, jenom satelit. Jo, takže já to střihnu k tomu, jak jsem říkal, že bych vám ukázal tu druhou věc, kde je hodně litia, takže... No, to byl hezký flip. Takže střih. Jo, lidi, tady je konec střihu teda. Tady to jsou ty lítací arachnopoidy, jak jsem vám říkal o nich. Na nich se celkem dobře farmí to. XPčka. Oni jsou postižení, oni nic nedělají skoro. Akorát takhle lítají. Jednou za čas fusnou. Ale tomu se dá vyvarovat, to je pohoda. To jsou nějaký ptáci, to jsem ještě neviděl teda. Přejít zopraj nemůžu, no. Tady je krab monster na toho kašlem. No tady jsem ještě jako moc nebyl. A to je jedno lidi, takže... Kouzlo editování vás teď převede do našeho hlavního světa. Takže jo lidi, jsme zpátky na našem hlavním světě a jdeme tedy pokračovat tam, kde jsme skončili minule. Minule jsem slíbil, že si vykraftíme už nějakou tu dobrou zbraň.
Na to jsou potřeba diamanty, takže půjdeme pro diamanty a... Lelelelela. Jo jo. A po cestě, když tak bychom si mohli nabrat i nějaký to... nějaký ten hliník, který se nám hodil po cestě, že jo? Akorát já teď tady naberu. Takže... teď se rozhodu mezi stříjem a tímhle psem. Ale... možná já tady naberu teda trochu toho alumínia a potom vám udělám timelapse k tomu, jak běžím tam na těch hovadiny. A nebo ne, jak je... Velice velký dilema. Já nevím, teda teďko tady akorát naberu tu... ten hliník, protože toho máme sakra málo. A... asi bych vám to... tam střihnul, protože nechci, aby tohle video bylo zase dlouhý a nějaký ten timelapse, když tak udělám potom, jak běžím zpátky. Možná vám to teda střihnu. Možná teda. Asi. Jo, já si vyprázdním invent a uvidím vás u toho dolů. Takže střih. Takže jo, lidi, jsem zpátky. Ze střihu, už jsme tady u Magny. Magny je teda tamhle, tady to je dolovací něco site, to nevím co to je, že mi to vypadlo. Prostě tam, kde se doluje, jakoby. Mě to fakt vypadlo teďko. Ale jmenuje se to Alhaim, to je podstatný hlavně. A vybereme si teda ty hlavní věci. Hlavně potřebujeme vodu, který tady je hodně. Já když tak dropnu nějaký ty brambory potom. Ještě v tom Magni je hodně věcí, tady jsou dobrý jakoby barely, baterky tady jsou na tom Alfheimovi. Takže pohoda. Čekajte lidi. Takže jo, lidi, jsem zpátky. Měl jsem tu menší návštěvu, takže jsem zastřihnul. Začíná nám tady to pršet, takže kvalitka. A vyvidíme to tady všechno, když tak dropneme ty blankety, protože ty si jako fakt si nejsem jistý, na co jsou potřeba, ale ty barely se nám budou hodit potom. Jo, a jsou tady i náboje, jsou taky dobrý. Všechny náboje se nám budou hodit do budoucnosti. A tohle je plutonium nebo jo, lithium, to je lepší než plutonium, plutonium je úplně hodný. Tak. Ještě tady máme trochu. Myslím, že tady jsou poslední krabice. Jo, voda, to se nám ještě bude taky hodit. A to plutonium, když tak potom dropnu, když budu přetížený. Tak to je všechno. To byl teda Alfheim a teď jdeme do toho. Jdeme do toho Magny. Jo, tady končí příběh, že jo, najdete ten Magni a to je konec. To by měli přidat nějak. Akorát my si sem hodíme tenhle hud a tady si to sejmeme. Asi nebo... Já si to nebudu asi sejovat, protože si chci nechat takovou to míst tam, takže... Ne, ale mi tam... Sakra, to mě nenapadlo, že se tady budu spavnovat, to si to teda dám tady. No, já, takže se uvidíme v dole, takže... Takže lidi, už jsme tady v tom dole Magny teda. A jdeme sem z jednoho prostého důvodu, protože chceme diamanty, aby jsme si mohli vycraftit rifle. A teďko tady bude jakoby jumpscare. Tohle hudba mě vyděsila několikrát, ale já už jsem si na ní zvyk. Tak, kolik máme teda nábojů v ně teda zásobníků? Nevidím. Sakra. Jo, 4. No to jde, protože jich tady najdeme ještě 5. Tak. Tohle si všechno poberem. Akorát to žrádlo vůbec nechápu, proč tady je, protože já ho stejně nepotřebuji, já ho nepěstuju vůbec. Já zabijím ty alieny z toho žilu. Voda je nám tady spíš víc potřebná než to žrádlo.
Jo, ale celkem jsme ještě v pohodě, nepřetížený. Je, tady je ten ammo box. No, to je celkem dobrý, no, že tady je do toho... do zbraně, kterou nemáme. Kterou si vykraftíme ještě v dnešní epizodě, protože jsem to slíbil v minulý epizodě, takže to dneska uděláme. Ten zvukový efekt, no to, když zapínáte tu energii, by se taky mohl trochu poměnit. Tady ten survival kit, to si vemem, protože v něm jsou dobrý věci. A zbytečnost, to by se tam nebyla voda. Ne. Nebo možná jo, ale to když tak dropnu ty přikrývky nebo co to je, to je největší hovadina. Podle mě ještě ani nemá žádný, jo, maximálně jestli chcete postavit zeď, tak jako z tohohle, jinak to podle mě nemá žádný využití. Tak, já už jsem přetížený. Takže tohle nepotřebuju, tohle hovno. To si vemem. Tady si vemu jenom vodu. Vidím tam půlku brambor nebo jablek, nebo co je horší. Tohle tam hodím. Tak. A teďko teda jdeme pro ty diamanty. A bude se tady i fajtit, takže piu piu. No jo, to je takhle jakoby jumpscare, no a teďka tam jsou snaps, tamhle. Tam jsou infantnanti nahoře na stropě. Dva, tady jeden vlevo. Ještě tam je druhý. To jakoby poskočí, no, dělají skoč, tak. Poskočil pěkně, hodnej čakup. Postih jeden. Nohu bych mu asi netrefil. Tak, co v něm? No ještě dva náboje. Tak, přebijem. Infant grantí. Hop, mrtvej. Hop, mrtvej. O, unit nám dal. A dropnem něco teda zase borůvky. No, ty mi fakt jako... Co je tohle? Když já si to tu nechám, to je na dlouho čtení zase. No, to jsem si taky zase pomohl pro jednou. Tohle jako dropnu, protože to je úplný hovno. To taky. Tak, kde se? Jinak tady je i boss, jak už jsem jim říkal, myslím několikrát. Tuto mi na to vám kašlu. A toho nebudeme zabíjet, on je tam bug, myslím. V pohodě jakoby, doufám teda, že ho neopravila ještě. Že když do něj nestřelíte do toho bose, tak jste nezačali boss fight a jste jakoby vlastně v pohodě. Tohle je lithium, jo, střelíš takovým potom. Ale nesmí toho bose trefit, jinak jsme v prdeli a chcípneme všichni. Jo. Tamhle je, ten boss se jmenuje Královna Chloe. Jo, jestli dropne jenom dva snapse, tak jsme v pohodě. Dobrý, dobrý. Jestli nedropla něco jiného, tak jsme v pohodě a nepůjde na nás. Jinak tady vidíte, no, takhle vypadá jakoby. Hovada jedno, vytlemený. My tady nejsme proto, aby jsme ji zabili, my tady jsme pro diamanty. Kopr si když tak taky určitě potom vem, protože toho máme málo. Jo, diamanty tady, přesně to je to, co potřebujeme my. Tak, pohoda. Si nabereme pěkně. Ještě tady.
teda, když nedáte. Jo. Diamantíky. Je Minecraft. Jo, to mi připomíná, že dlouho nebylo video z Minecraftu. Já jsem ho dneska natočila, nějak jsem v časovém skluzu, takže to nestíhám, protože jsem tam chtěl udělat to 10-minutovou scénku s tím, jak tam je, chci zabít toho retarda a nakonec mi to nepojede. Ten demin se tam jenom točí, takže my jsme v pohodě. To nám nestačí, jo, co je tohle? To ještě ne, jo, když je to do plutonium. Titánia máme jak nasráno, takže to mají bají. A parazit, čau kámo, tebe nenávidím. Umři, pičo. Nenávidím, jo. Z jednoho prostého důvodu, protože mě zabili na lifech asi třikrát, takže jdeme. Jestli začne dropovat další retoše, tak jsme prdeli. Takže padáme na celé. Copperheaded, my si ještě vemem. Tak. Tak, jsme přetížený, 103. Já dropnuji to druhý plutonium. 102 teďko zase pro změnu, no. Tak tohle. Ne, ještě ne, jo. Já nechci dropovat barely, protože ty jsou dobrý, se nám budou hodit potom. Tohle. No tak, ale 104 brambory teda. Jo, jsme v pohodě, ale už nemůžu nic brát, takže jdeme. 99,9, no tak seru na všechno, co mi třeba zbytí, jdeme. Jdeme. Pryč odsaď, máme všechno to, co jsme chtěli, teďko si vycraftíme rifle a příště, až sem půjdeme, tak je všechno zajebe. Tak a jde se. Pohoda, klídek, tabáček. Ostáčka, pěkně. Tak a jdeme. Takže je. Další střížebí, nebo tentokrát by to bylo načetlé rychlý. Jsem taky dobrý čeština. Takže já to nestřihnu, ale si to střihnu z toho, jak poběžím domů, protože nechci, aby tohle video bylo dlouhý, protože ty tři díly předtím měly 56 minut, takže to střihnu, až budu doma a tam si vycraftíme tu rifle a zapíchneme to. Takže ještě nebude střích, až vylezu, tak bude střích. Takže uvidím vás doma, lidi. Takže jo, lidi, jsem tady. Už zpátky ze střihu. Teď tady akorát nabírám šutry, aby jsme dostali nějaký ten kombat a taky si postavili zeď. Jak já znám svoje štěstí, tak to určitě dopadne, takže těch šutrů budu mít. Jo, tak jich máme aspoň 9, to je pohoda teda. To nám bude stačit, myslím teda, jestli máme ještě těch 7, tak vemu ještě tenhle teda, aby se neřeklo. A hodíme si sem pilár. Ježiš, já jsem taky dobrý dement. Aspoň vidíte, jak funguje tenhle systém. To je těžké nesvětlení, ale prostě to takhle funguje. Takhle by to stačilo, než tak. To je taková gamblicí hra vlastně, jako by. 5. Tak voda. Tak, to by bylo tohle. A máme šutry. Jo, 6, teda 4 jsme měli, takže potřebuji ještě 2 kameny, aby jsem se postavil další pilar. Takže ti někde seženu a vycraftíme si tu zbraň a zapíchneme to.
Zase jsem tu měl návštěvu, takže proto jsem byl stichá jako nějaký temen. Tady zabušil na dveře můj bratr. A to teď nebudem řešit. My jsme tu z mýho prostýho důvodu, aby jsme to tady dodělali pěkně. Tak, teďko si sem vycraftíme tu zbraň. Asi máme problém. Já myslím, že nemám dost kvastů. Tady mám dva. Jestli nemám nějaký plyny tady, tak jsem v prdeli. Budu zase muset běžet jako retoš. Prosím, ať tady něco je. 50. A tady musí být 100, asi nebo to je naopak. Tady je prostě jako na D1. No a říme si teda ty hovadiny, co potřebujeme vydělat a potom akorát nám chybí jedna guma. Tuhle si sem dáme, teda já doběhnu proto do další žlutý, takže tady bude další střih, za chvíli jsem zpátky vycraftím něco zbraně jako něco, že střih. Lidi jsem tu, mám všechno připravený na to, aby jsme si vyrobili hodně plastů. Jestli nám dopředu 6 takhle a pěkně. Děláme tady ty plasty teďka, teda jestli už mám vyrobený, tak si můžeme vycraftit už tu zbraň konečně, na kterou jsme tak dlouho všichni čekali. Printer prosím. Jo, 4 prej a ještě zlato potřebujeme. Mám 5 a 4. Je to vám všechno. Tak, vidí se nám Assault Rifle, konečně trvalo to hodně dlouho, ale máme to. Tak, já si to tady dorovnám a zapíchneme to. Už jsem několikrát říkal, ten lidí je trochu kratší, ale to je z jednoho prostého důvodu, protože musí mít a tohle. Tady dělá všechny věci, blablabla, kola všechno tohle. Tak, to dáme sem. Co tady ještě mám? Takhle, baterky, jo, ty kabely hlavně takhle. Tak, máme zbraň. Máme zbraň, ještě ne, jo, ještě ne, tak první. Hodíme sem teda ty věci zbytek, co sem dáme teda. Teď už jsem chtěl říct to, co nepotřebujem. Tak. Tohle nastakujeme na sebe. Máme to. Tak já vás to ještě nakonec vystřelím, abyste si z toho taky něco užili. Tak jo lidi, tohle by byl konec dnešní epizody, pokud se vám líbilo, tak hoďte like, koment, subscribe, co všechno budu rád. Moje jméno je Sipar a u dalšího dílu Chillis. Je tamhle ještě krysa, na který to vyzkoušíme. No, ještě se trefit. No, tak na kraji si to moc učení není, takže čau v dalším videu lidi.